zkoušení hraček, školních potřeb a výrobků pro děti je stěžejní činností akreditované zkušební laboratoře. Laboratoř v Českých Budějovicích zkouší výrobky lehkého průmyslu již přes 40 let. Dnes je zkoušení hraček, školních potřeb a výrobků pro děti její stěžejní činností. Laboratoř patří pod jednu z největších zkušebních a certifikačních organizací v České republice, Technický a zkušební ústav stavební Praha. Pečlivě se zde testuje dynamická pevnost hraček, které dítě samo rozpohybuje. Zkouška simuluje náraz do pevné překážky, při němž nesmí hračka prasknout nebo se zcela její konstrukce zbortit. Zkouší se pevnost švů a malých částí, které by dítě do 3 let mohlo spolknout. Zkouší se ale i ostrost hran, aby nedošlo k pořezání dítěte. Stanovuje se index magnetického toku v případě spolknutí magnetu, které jsou nebezpečné tím, že při jejich spolknutí může dojít k proděravění vnitřních orgánů. Pádové zkoušky se dělají u hraček pro děti do 3 let a při zkoušce nesmí dojít k prasknutí hračky. U hraček, jako je tato píšťalka či hudební nástroje, se nesmí uvolnit nic, co by mohlo dítě vdechnout. Hračky, které vystřelují náboje, nesmí poškodit oko. Proto se zkouší kinetická energie střel. Hračky nesmí být vyrobeny ze snadno hořlavých materiálů. Proto se zkouší rychlost hoření plyšáků, převleků nebo i stanů. Zkouší se zde také hračky z kolečky. Zkouška simuluje pád hračky ze schodů, přičemž nesmí dojít k prasknutí hračky nebo jejímu zborcení. Trvanlivost napájecích prvků houpaček pro nejmenší děti se zkouší 72 hodin a konstrukce musí vydržet. Prověřuje se mechanická odolnost dětských zubních kartáčků. Bezpečnost dětských postýlek. Ale i zapalovačů. Pečlivě se testuje účinnost pracích prostředků. Za pomoci moderních přístrojů se stanovuje obsah těžkých kovů. Na plynovém chromatografu se stanovuje množství škodlivých látek. Další nebezpečné látky se měří spektrometricky. Děti si hrají s hračkami nejen uvnitř, ale také venku. Odborníci z Českých Budějovic certifikují bezpečnost dětských hřišť, plochy pro uživatele kolečkových bruslí nebo skateboardů, ale také umělé lezecké bouldrové stěny. Pracujeme pro lepší život vašich dětí a to nás naplňuje. Technický a zkušební ústav stavební Praha.